Čágo, já jsem Papi a vítám vás u 9. dílu Let's Play z našeho serveru TerraCraft. V první řadě bych vám chtěl poděkovat za ohlasy k 8. dílu, mám mega radost. Sledovanost byla docela velká, takže snad do příště uděláme třeba i nějaký podobný díly. Tak, v první řadě bych ještě, nebo v druhý řadě už teď bych vás chtěl upozornit na to, že nebudu dělat nic z toho, co jsem říkal v minulých dílech, jako byla farma na víty, ta automatická, nebo na krávy, ale dneska se vrhneme na sklad, protože už jsem na tom s místem fakt bídně, takže už jsem si předkopal nějaký věci, tamhle. Hned se na to půjdeme podívat, hned se k tomu dostanu. A vrhneme se na designování a zabedňování toho skladu. A už jsem si tady připravil nějaký čestky. Ještě si akorát pak vykraftíme nějaký item framey, to si sem rovnou můžu přihodit k tomu. Něco jsem vybral z Ribofarmy, nějaký ledrejny, neměl jsem dost kraft na to. Takže tak, něco už jsem měl. A že to by mělo snad stačit podle mých propočtů. Když to nebude stačit, tak to zase někdy dodělám za kamerou. Jako další věc jsem to přehodil kvůli tomu, že mám dost Ripp Tidle z Ribofarmy, který už jsem si tady vypejkal. Takže tohle to zatím počká. Tak a my si vezmeme nějaký materiál a rovnou se tam půjdeme podívat na ten sklad. Já si sebou vezmu, já budu potřebovat, jasně, tadyhle nějaký stone brick sleby, by tohle mohlo takhle nějak stačit a ještě si asi udělám, tohle by mohlo stačit taky. A já mám ještě pak takový jeden nápadíček, ale k tomu se dostanu později, možná na závěr. Tak, já jsem si tady designoval už to schodiště trošku. Zase dal jsem tady ten cobblestone, do toho nějaký redstone lampy a tak. Tak, my se budeme věnovat dneska této čelní části, který si zabedníme a tak dále. Ještě to teda doladíme nějak s designem. No, dělal už jsem strop, který si myslím, že za mě dopadl dobře. Bojoval jsem tady s tím snad celý den. A tady už jsem si předpřipravil takhle jako nějakou nástěnu toho týzdi, jak by to mělo vypadat. Podle mě už to měnit nebudu, zůstane to asi tak, jak to je teď. Tady je předpřipravený otvor na... Tady teoreticky by měla být rychlový palovna a na druhé straně takový ještě mini skládek na cobblestone a veškerý takový nepotřebný materiály, jako je diorit, andezit a takovýhle ty. A bude tam i branch mine. My si teď v první řadě uděláme podlahu. Já to asi takhle zadělám celý a pak si tam do toho dáme nějaký ten cobblestone, možná tam dám třeba i nějakou tu lampu, to ještě uvidím, ale možná ne, nevím, přemýšlím nad tím. A jako teď jsem ještě před chvilkou mluvil o tom, že bych možná na závěr něco zmínil, tak to zmíním rovnou teď. Přemýšlím nad tím, že bych do těch zdí i do podlahy, do stropů, jako to mám i v té hlavní místnosti, dal tyhle ty stonebricky, ale že bych je vypek ještě jednou a dal tam to popraskaný. Takhle mezi to ještě všude, možně ať to má ještě trošku víc nějaký ty textury. Pokud by vám to přišlo jako vhodný, tak můžete napsat do komentářů a já to tady nějak asi za kamerou všechno doladím. Tak, to by bylo asi tak nějak vše za ten začátek. Já to tady za kamerou všechno dozaplním, pak si tam dáme ten cobblestone a ozvu se asi hned, jak to budu mít. Tak, já mám hotovo, ale v první řadě už tady vidím nějaký nedostatky. Je to tmavý, nelíbí se mě to, budu to muset nějak asi osvětlit. Přemýšlím, že tam dám ty lampy asi takhle, doufám, že tady do nich moc nebudu zapadat. A nevím, a já je možná dám souměrně i takhle s tímhletím, když bych je dal takhle. Asi i takhle, ale budu jich mít málo, budu si muset ještě nějaký asi přivyrobit. Se podívám, jak to bude vypadat. A snad to bude vypadat dobře, já si myslím, jo, já budu muset dát dvě. Tohle to si dám zatím do prkvančic, takhle. No, budu do toho padat, no. No, uvidíme. Zatím to tak nechám. Když mě to bude štvát, tak to předělám. Si myslím, že možná by to nemělo dělat žádný problémy. Takhle. Ještě bych chtěl podotknout, sklad prozatím nebude automatický, dokud nebudu mít dostatek materiálu a hlavně teda spíš železa na hopry a tak dál. Ale určitě to automaticky dělat budu. Toho se nebojte, od tohle to taky nikdo nepřijde. Tak, doufám, že sledujete i Asisův kanál, já vám ho dám zase do popisku. Ten tam staví něco ze svý jako strany, takže se určitě podívejte. Je to taky zajímavý, fakt vidět i ten náš server od kolegy. Super prostě, mrkněte na jeho kanál. Teď povinně všichni, až skončí video, tak k němu nástup na kanál. Tak já si tady dodělám ty lampy. Takhle by to mohlo být dobrý. Ale mám jich fakt masakra málo, no. Tak. Jinak jsem tady našel ještě... našel jsem tady... takovou jeskyni, ta je zadělaná, osvícená, všechno hotový. No, asi ještě pak budu přidělat ty 3 lampy. Mělo by to být OK, doděláme, ještě sem dám ten cobblestone, přemýšlím, čím bych to... Já se možná dám nějaký... Omlouvám se, teď byl malý střih. Snad se nebudete zlobit, vůbec teď nevím, kde jsem skončil, tady. Tak, já si tady... Tak, předpřipravím ještě, skočím si udělat ty lampy, střihnu to asi a teď jsem to hodil vedle, co? Jo, tak, takže si ještě budu, ale ne, no, jsem přesně věděl. Jaj. Takhle. Dneska mě to nějak nejde. Přitom jsem byl tak natěšený na to stavění, až to budu mít hotový. Tak jo, tak já si udělám ty lampy. V rychlosti. Jinak ještě k tomuhle mám v plánu nějaký stream, kde bych to předělal. Jak ten strop, tak i trochu tu podlahu. Nelíbí se mě to, už mě to tady hrozně začíná iritovat. Takže určitě bude změna. Takže tak. Plánuju to opravdu ve formě streamu, nechtěl bych to dávat do videa, přijde mě to spíš na tohle zlouhavý. Jo, ale já nemám ani ty tyčky žádný. Takže si tady ještě vemu nějaký cobblestone. To by mohlo stačit. Tak. Jen to tam dodělat, teď to máme z krku. Hned se vrhneme na tu hlavní část toho skladu a už by to mělo vypadat k světu. Tak ještě dáme 3 lampy teda. Jedna sem. Tyčku nepotřebuju. Takhle, tak. No já si myslím, že tohle bude problém, že to trošku bude zbržďovat. A když jako snad se tady nebudu nějak pohybovat tak moc, že by mě to mělo opravdu nějak zatěžovat. Tak, hotovo. Tak jo, já tam ještě za kamerou asi dám teda ty cobblestone nějaký takhle a vrhneme se už na tohleto, na tu hlavní část. Tak, hned jsem tady. Tak, já jsem tady. Tak nějak snad připravený. No. Nemám u sebe veškerý materiál, ale vrhneme se na to hned. Já se tady jenom předpřipravím ty sloupy. Tady bych chtěl touhle barvou, by to zapadalo a ono to bude 6 vysoký, že jo. Tady bude 1, 2, 3, 4, 5, 6 beden. Takže takhle. Tudíž to zase bude pro počtu. Já, abych to měl dokonalý. Uděláme to takhle. Jo, ale tam bude muset být schod nebo něco jiného kvůli otvírání čestek. Tak to asi nebude vadit, to nebude úplně problém. By to... Já tam nevyskočím. Nedošáhnu. Respektive... Došáhnem. Tak. Budou tady takovýhle tyhlety. A jak bych to nazval? Kotce? Jo, to bude vypadat peckově. Ještě bych si pak chtěl předpřipravit nějaký ty, jak se tomu nadává, no? Ty nový výpalovny. Jo, smoker a ten druhý, nevím jak se teď nadává. Furt si na to nemůžu zvyknout, přidali toho hrozně moc. No, tady mě to moc neladí, ale co se dá dělat? Ono to nějak bude vypadat snad. Hlavně už se těším, až budu mít prostě v klidu místo na všechno, nebudu se tam muset mačkat. Já uskromňovat ten prostor na to. Sklad jsem nedělal záměrně nějak moc velký, přece jenom budu mít ještě nějaký to menší skladiště tady, takže to, ono toho bude habakuk. Ještě toho místa. Vůbec nevím, jestli to... Jo. Tohle. No tak, jo, já už sebe nemám žádný blok, to bude ten problém. Tady dál. Doufám, že se vám sklad bude líbit, mně se teda líbí moc. V tom, co si myslím, že se to i povedlo. Ale schválně mě do komentářů napište, jestli tam mám dát ještě ty popraskané bloky. Takhle do té podlahy, do stropu a všude okolo. Já myslím, že to není úplně blbý nápad, že by to fakt mohlo vypadat líp s tím. Tak, ještě možná nějaký lucerničky bych sem přidal na osvětlení. To přemýšlím, že bych mohl dát tady do těch středových sloupů. Takhle, že by to vypadalo. To je paráda úplně. Tak, já si skočím ještě pro nějaký materiál, snad na nic nezapomenu a hned jsem tady. Tak, teď už bych měl být připravený. Snad jo, dal jsem si tam předvypálit ještě nějaký hladký kámen, abych si udělal ty blast furnace. Protože jsem myslel, že se to kraftí úplně jinak, než se to kraftí. Tak, a já teď nevím, jestli tu zeď mám hodit až sem, asi jo. Jak se to bude výjímat. Já si tady vemu nějaký ty stone bricky. Jenom, že bych to udělal takhle. Já tam hodím nějaký světlo do toho, ono to bude vypadat trošku asi jinak. A nebo jestli to mám zazdít úplně. Já to nechám takhle, ono to už je detail. To zazdíme hned tak, nebudeme se tady nějak zaobejvat kravinkama. Já tam hodím nějakou tu lucerničku do toho, ať to tady trošku svítí, protože se mně vůbec nelíbí ta tma tady, budu to muset nějak dořešit, tady ještě nějak osvětlení. Jak jestli se vám zdá, že jsem trošku nachcípanej, tak se vám to nezdá, je to tak, jsem trošku nemocen. Tak, já bych to chtěl mít... Jak já to udělám? Bych dal takhle... Tady ten smoker. Do každýho. Takhle. Jo, já vím, že já jich mám hodně. Takže to udělám ještě jinak. Nebo málo jich mám takhle. Takže bych to udělal tak. Nad to bych dal tu blast furnace. A nějak bych to chtěl ještě zakomponovat tou lucerničkou někam. A já bych je teoreticky mohl dát tadyhle nad to. Nad nějaký blok. A já už přesně vím, já tam dám tenhle, tu kamennou zeď. To bude úplně paráda. No, tak nebudu se úplně zdržovat teďkon. Uděláme ještě tady. Takhle to odkopu. Tohle odkopnu teda taky, protože tam přijde schod, ty jsem si vzal. Hop, hop. A možná dáme teda i sem. Když tam být nemusí, myslím. Tam bude, on až tady bude ten redstoneový systém, tak já nevím, kolik tam bude potřeba místa na to úplně. Teď z hlavy to opravdu nevím. Protože už je to docela dlouho, co jsem to stavěl. Zatím nechám to takhle. Necháme to za těma bednama normálním tím blokem, tímhletím, že stejně to tam časem budu odkopávat a zapojovat ten redstone systém. Ale opravdu se nejsem jistý, jak tady. Skočím tam, jo. Takhle. Tak já tohle to tady asi dodělám, přemýšlím, jestli to mám střihnout nebo ne, ale ne. Já to tady takhle. Jo, ale jak my to uděláme? Zase s tím schodem, já ho tam dám obráceně. Bude asi nejlepší, že jo? Takhle, aby tam přišel. Hop, hop, ono to stejně nebude vidět. Tady teda jo. Tohle dám teda ještě do prčic. No tak. Hop. Ježíš, je to vysoký, no. Tak, ty kotce budou připravený. Já možná jsem takhle vždycky fláknu ještě teda nějaký ten cobblestone do toho. Vím, že odbíhám od věcí hrozně, ale jo, sem přijde stejně něco jinčího. Tady by to mohlo být klidně takhle, šup, šup, šup. Trošku jo, tady ne, tady bude ta blast furnace, tak třeba tamhle. A třeba dolů. Může být cikcák úplně, však je to jedno. No a můžu připravit další. Jo, já vám to asi dodělám za kamerou tohleto. Já tam rovnou nahážu i ty bedny. A předpřipravím si asi už rovnou i ten framey a začneme přemísťovat materiál. Přece jenom to je taková otravná práce tohle, nevím, jestli by vás zrovna tohle bavilo, nebo jestli byste vydrželi koukat na tohleto. Tak já si to tady přikrášluju podle svého. Tak. No za mě úplně paráda to bude. Mám z toho radost. Ještě tady domyslím teda to osvětlení. To by mohlo být 1, 2, 3, 4, 5. Mám akorát 5 luceren, co mi zbylo, tak já je tam takhle nabouchám. Nějak. A uvidíme, jak to bude vypadat. Tak jo, já to střihnu hned a ozvu se, až to budu mít hotový. Tak, já mám hotovo. Přidal jsem sem ty lanterny. Přidal jsem si sem ještě kraftící stoly, ty byly původně tady, ale nějak se mi tam nelíbily, zakomponovaný do toho celého designu, rušilo to tu lineu a tak nějak. No, to by bylo asi všechno. I ten frame je přidaný, ale ještě jsem se rozhodl, že dneska nebudeme přemístěvat ty itemy z vrchu, ale doděláme si tu zásobárnu na ten nepotřebný materiál sem. Já už jsem si to tady předkopal, takže si to akorát celý tak nějak nahodím. Jenom takhle tím stounem a v rychlosti to tady doděláme. Omlouvám se, dneska to bude asi hodně střihů, ale opravdu mi nepřijde zajímavý nějaký takovýhle progres toho stavění. Myslím si, že je to úplně zbytečný vás tady tímhletím trápit. Přece jenom to fakt je docela nůďo. Vím, že se opakuju dost, ale za mě to fakt není úplně záživný. Já přemýšlím ještě teď, jak zamýšlím, jak přijdou ty bedny. Já myslím, že takhle, což by bylo teda asi lepší udělat rovnou tímhle materiálem. Takže já to asi udělám ještě úplně jinak, že vlastně by to mohlo vypadat takhle. Teď mě vidíte právě při vymýšlení designu. Já to asi rovnou takhle udělám, ať to zapadne celý. Tak. doufám, že mám s sebou dost materiálu, ale věřím tomu, že určitě ne. Hop, hop, hop. Kolik? Jo, tak budu mít asi dost materiálu. A mohlo by to vypadat takhle. Tady by byly ty zásobníky s těma bednama. Asi to tady takhle s dovolením osvětlím. Ať na to líp vidím. No. Tohle to úplně není ono. Tak já bych to tady udělal. Je to krátký tady. Kdybychom to ještě zvětšili o ten blok. Jo. Teď nám to vychází pěkně o blok. Já to tady ještě takhle odkopu. Tohle to tady vlastně taky nebude. Tak fakt přemýšlím, jak ono to tady. Takže to přijde sem, takhle. Jo. Vůbec tady tryhardím, přemýšlím, jak to dodělat. A na této stěně tam se dá třeba nějaký obraz nebo něco. To by asi bylo možná i fajn. Nějaký tajný vstup někam, co? Já ji zase posunu tu zeď dozadu. Aby to vypadalo zase trošku takový 3D. Fakt se mně nelíbí rovný zdi. Když vím, že u toho skladu jsem to tam teď udělal, ale u toho skladu tam to zase není nějaká velká plocha, abych to musel nějak zadělávat. Tak, takhle by to mohlo vypadat. Šup, šup, šup. Jo, takhle to za mě bude vypadat asi nejlíp. Tak jo, já to zase za kamerou dodělám všechno, nahodím sem zase nějaký half sleby, dám sem rovnou ty bedny a to bude pro dnešní díl asi všechno. Tak já jsem hned tady. Tak já už pomalu dokončuju. Akorát mě nevyšly bedny, no, mám jich málo, ani dřevo nemám, takže ty zásobníky budou vypadat takhle, tady bohužel zatím nic není. Já jsem ještě jenom v rychlosti takhle doházím nějaký ten cobblestone zase. Třeba takhle, jenom cik-cak. Nějaký dáme sem. No, ať to zase vypadá trochu jinak, ať to furt není jednotvárný. Takhle si dáme sem. Tak, miluju tu druhou ruku, jako to taky zase přidali. Tenkrát kdysi superovou věc. Tak, tady třeba, tady. Mám si to takhle bude stačit. Zase tady to nemusí vypadat nějak extrém. A tady vlastně by mě mohl být branch mine. Vyloženě. Nemám u sebe. Já si to vykraftím tady. A nebo ne, já tam dám možná něco jiného. Já tam dám třeba ten červený plot z toho. No, to už si domyslím někdy za kamerou. Já bych potřeboval střed místnosti, jenomže ten tady úplně nebude. Tak dáme tady. A tady lampu. Tady takhle vyskáču. Tak, doufám, že jsem si, jo, vzal jsem si všechno. Ať nám to tady hezky svítí. Tak a tady, já si tady ještě teda vyskáču. Trochu vejš. No a pro dnešek máme hotovo. Jo. Možná zase ještě sem přidám nějakou tu lanternu na ty sloupky, ale to už budou takový detaily, který dodělám za kamerou a zase vám je ukážu jako progres v dalším díle. Tak jo. Já se s váma loučím. Určitě pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr. Nezapomeňte mě sledovat na sociálních sítích. Sledovat Asise, odkaz máte dole v popisku. A ještě bych vás chtěl pozvat na nedělní stream, tu neděli. A měl by být v 15:00, ještě čas upřesním, ale měl by být. a měli bychom tam asi už pomalu začít stavět mob trapku nebo Iron Golem farmu, nějaký větší projekt společný, takže máte se na co těšit. Tak jo, mějte se, čágo!